Takže moc děkuji ještě jednou panu Lajardovi a nyní prosím pana Jiřího Tošnera, statutárního zástupce společnosti Hestia, aby nám řekl svůj pohled na podstatu a význam dobrovolnické činnosti. Dobré dopoledne, dámy a pánové. Nejprve bych chtěl poděkovat organizátorům a pořadatelům, že umožnili takovéhle setkání neziskového sektoru s podnikatelským sektorem. Řadu věcí o sobě nevíme a můžeme si je říci. Pak bych chtěl poděkovat panu kolegovi, který o expertním dobrovolnictví řekl skoro všechno podstatné, co bylo třeba. Čili spíš bych se zastavil u něčeho, co je specifické pro naši zemi, pro naši společnost po roce 89. To první asi, co bych chtěl říct, jsou některé mýty, které se o dobrovolnictví pořád ještě v naší zemi objevují. A jeden z těch prvních mýtů je, že dobrovolnictví je nějaká oběť. Pořád tady ještě přežívá zkušenost s povinně dobrovolnými akcemi Z a podobnými věcmi a zejména v 90. letech to bylo poměrně těžké začít hovořit o dobrovolnictví. Na webu dobrovolník.cz máme pravidelné ankety, na které odpovídají tisíce lidí. Nedávno tam byla anketa, a kdo jsou to ti dobrovolníci? Třetina lidí řekla, no to jsou docela normální lidé. Třetina lidí řekla, no, asi budou mít nějaký pocit viny, že chtějí pomáhat. A dokonce třetina řekla, no ty budou nějaký divný. To jsou, prosím vážení, už moc pěkná čísla. Před 10-15 lety by to dopadlo daleko hůře. Neboli musíme počítat s tím, že něco takového jako zadarmo někomu pomáhat není vůbec žádná legrace. Dalším takovým mýtem, s kterými se setkáváme, je, že dobrovolnictví je zadarmo, ale ono tak úplně zadarmo není. Platí tady, že když do toho něco investujeme, tak se to vyplatí. Je to několik let, co jsem byl na prezentaci jednoho velkého pivovaru, který si nechal udělat speciální výzkum, jak to s tím pivem u nich je. Pivo vyšlo jako 100%, pivní trubky jako 100% čisté, ale loajalita zaměstnanců vyšla jako 50% a povědomí o té firmy ve světě jako 40%. Co jim nabídli? Začněte propagovat svoji firmu, začněte svoje zaměstnance zapojovat do cest po světě, prodáte víc piva. No a to jsme tady u expertního dobrovolnictví. Samozřejmě, že jsou tady ještě další věci, ale jak říkám, chci se tady spíš zaměřit na to konkrétní, to, o čem by byla tato přednáška, to by byla na hodinu. Máte tam náš banner a naše letáky, pokud bude mít někdo zájem o takový projekt, jak tady hovořil pan kolega z Belgie, tak jsme připraveni to udělat. Ale snad jenom v krátkosti, že to není vždycky jenom o tom pečlivém managementu, o té přípravě, evaluaci, managementu a tak dál. Někdy jsou to zajímavé kulturní náhody. Vybavila se mi historka kolegyně, která byla na rozvojové pomoci v zahraničí při rozvoji farmy zemědělské. Přijela tam, představila se rodině a ta rodina se jí vyptávala, a odkud jste a co umíte. Ona říkala, mám vysokou školu zemědělskou a mám doktorskou práci na ekonomii a já vám pomůžu tu farmu tady rozvíst. A oni říkali, a kolik máte doma oveček? Ne, ovečky nepěstuju. Ani kravičku nemáte? Ne, kravičku nemám. Nastalo takové jako trapné ticho, načež přiběhla jejich dcerka a říkala, mě něco píchlo, mě to strašně bolí. A ta moje kolegyně si vzpomněla, jaký babička říkala, jaký má vzít lísteček a rozemnout a dát ji na ten píchanec. Vyběhla ven, holčičce se ulevilo a rodina ji přijala. Takže někdy pozor, ty kulturní návyky a způsoby, jak se chovat a jak víc vstříc a prokázat, že mohu pomoct, mohou být hodně rozdílné. Pan kolega tam také říkal řadu věcí,
co vlastně všecko je potřeba, aby to dobrovolnictví fungovalo, že je tam potřeba profesionální řízení, že je tam potřeba příprava. Obracejí se na nás firmy, často, které mají svoji matku, třeba právě v Belgii nebo někde jinde v Americe a říkají, no oni po nás chtějí tu společenskou odpovědnost, připravte nám nějakou akci, pošleme 50 lidí někde uklízet mateřskou školku nebo něco podobného. Pozor, takovýhle akce ne vždycky mohou mít ten správný dopad. Takováhle akce, jak vlastně zaměstnance zapojit do toho, aby té firmě bylo líp, aby ta firma se líp projevovala ve světě i doma, to je vlastně projekt, systémový projekt, jak to připravit. Zase se spíš zmíním o konkrétním projektu, který máme, a to je, že spolupracujeme už léta s několika firmama a tady ty přínosy, co tady byly, to taky říkal pan kolega pěkně, to nebudu opakovat pro firmu, ale třeba léta už pracujeme s Vodafonem, což je síťová firma, která má po celé republice řadu poboček. A naučit, aby ty lidé se do něčeho zapojili, to není jednoduché. A trvalo to asi první rok, než vlastně oni dali těm svým pracovníkům jakoby příležitost. Podívejte, zkuste, abyste si vymysleli nějakou zajímavou aktivitu, která někomu pomáhá, ale zkuste, aby to bylo něco, co taky vás trošku baví. A nemusí to být jenom zametání listí. Možná jste výborný ajťák a můžete v domově seniorů udělat kurz s tabletama pro seniory. Třeba vás to bude bavit. A vlastně už léta pro ně děláme jakoby takovou službu, že máme na to speciální web, na kterým se může ten zaměstnanec přihlásit se svojí aktivitou, započítá se mu to do odpracovaných hodin a najednou jim počet těch dobrovolníků opravdu narostl a určitě mají i větší jako respekt ve společnosti. Podobně to dělaly i některé banky, které ve svých pobočkách říkali, dáme vám nějakou malou dotaci a vy tam pomůžete udělat školní hřiště. To jsou všechno věci, které o vás mohou něco víc a víc se dozvědět a lidé vás můžou vybrat a může to všechno lépe fungovat. Takže to jsou takové základní věci. Myslím, že daleko lépe by bylo diskutovat, než abych vás tady zase zavaloval moudrostma. Jsou tady naše weby, jsou tady naše letáky, máme právě ty zkušenosti, jak to jde a jak to nejde, čili kdykoliv se můžeme o čemkoliv povídat. Děkuji za pozornost.